Zdar, tak je tě vítám u druhého dílu ze hry Wolfenstein The New Order. Minule si mu vidí, že jsme skončili u těchto dveří a já vůbec nevím jako co tam bude, jak tu jsou náboje. To jsou další, jak můžeme pokračovat dál. Piči! Co to kurva? Pay attention, beer boys. This has all turned from a goose hunt to a stick-up job. Behind us now is a center pillar of the German army. What are you doing in here, bastard? Private gate, sirs. Word for duty. Crazy and dedicated. Welcome to the war. Take over, private. Now, General Death's Head. He's nearer to us now than he's been in years. Some nasty wounds you've got there, Private. Be sure to mind that bleed. We eliminate the General, we cut the head off the crowd war machine. We don't, they're gonna have us for breakfast. You all right there, kid? Sir, my eyes are watering, and I think I'm gonna be sick. Is this normal? It's just nerves. Let me teach you a trick. Inhale. Count to four. Exhale. Count to four. All there is to it. Well, having our ass tanned by some Nazi mutant fucking Frankenstein. So we ready then, lads? This time, we get the job done. Well, let's go. Let's move it on. Go. Are you lazy, or wee roaster? This is a war, not a fucking Sunday church war. Come on. Father and son. Right. Captain Blazkowicz, Gates, Benson, your job is simple. Climb up this wall, get inside, locate the control room for this big fucking door and open it for us. You see any Nazi firearms, you take them. Bound to be better than ours. The rest of us will come here from down here. Now, once the door's open, we get inside, we work our way up through the building, we meet up again on the top floors. Find Death's Head, and we shoot him in the head. Tak, najednou mám plno nábojů, vole, mám tuto zbraň. A tak budu losit tak dlouho, já musíš říct. Tak co je, piče, vylezte, ne, kurva. Já vůbec nevidím, hej vole, jsem slepý. Dechni. OK. Easy. Čo, on už je tak daleko, já jsem teprve tady, vole. Jako je to dobrá hra. Zabíjení nácku mi přijde jako dobrá zábava toto. To se mi líbí toto. To je pičo, jen vole. No hurá ty vole, konečně jsme tady vole. Co to kurva? Rozmusím tuto zbraň. Bo ta se mi zdá, že je lepší. Je tu náhodou nějaký secret nebo něco, vole nějaké zbraně nové? Už by to chtěl nějaký samopal na odnácku. Aha, tak to jo, vole. Skurvený pse, vole, běž do piči. No, kuk, vylez.
Tak nic. Ty pičo, jsem se zlekl jak kokot. Já jim to na hard vůbec? Jo, je to na hard a vůbec mi to jako hard nepřijde upřímně. A kdo ví, co mi ještě čeká, že? No, kukni. Easy. Ten se jinak přichytil. Cipní pičo. Ten náboj bych si mohl, vole, vyzbírat, že? Nic. Co to tu je, vole, za party, pičo? Ty kurvo. Lol, to můžu střílet do nich? Lol. Zlatá číše. Mám tlumič na pistoli, jo? A jak si ho dám? Jak si dám tlumič? Já nevím, vole, to asi zjistím potom. Asi to zjistím potom, já vůbec nevím, jak se dávat tlumič. Padni, vole. Můžu tam jít dolů, já? Vypadá to, že můžu, ale prvně si to omrknu radši tady. Bude tu nějaká nacistická mrtka, pičo. Co je, vole, to je všechno? Tf. Jak to mohl vědět, mi řekni. Co kurva. Dík za meč a nevím, čemu mi bude. Co je tady, vole? Jo, to si můžu přepínat tu zbraň, jo? Tak to hodí. Budou kusy už tak. Čas na stealth? Takhle. Easy. Takže už vím, to se dává C-čkem. Píče, co jste za tlumíč, vole. Dám si to jako samopalnou, vole. Pičo, ty mrtko. Zas ty kundo jedna. Ty pičo. Potřebuji se schovat, kurva. Čo, já myslím, že mrtvý, vole. Kuk. Captain Blazkowicz, we are closing in on what appears to be a courtyard. Co je tady nahoře? Já nevím, jestli mám jít dolů. Jo, asi jo. Všechno vyzbíráme. To odkud zas do piči. A co je tady dole, vole? Já můžu jít i dolů.
Ježiš, to je jo toto. To je v piči. Už tady nemůžu jít, abych je vysnajpil. Tam kdo není? Mám trošku malo hapek, no. Tu už nikdo není, jenom ti dva? To jsem kde, to jsem odkud sebral, ty vole. What the fuck? Můžu je tu rozmrdat? A první se zmu lékárnu. Tak dám pičo. To jsou moji. Co je pičo, vymrtky? Ještě nikde? Jo, tady dole. Boom, blazy. Jsem furt zpívat ten chuj. Oni si tu kratší jak nic, vole, já tu vystřelím. Jsem tu, easy. Nebo nemám mi tady? Můžete tam kde ruku, ne? Co chuj? Ne, oni mi nemůžu podat ruku, já si to musím dělat, vole, cestu piče do takových hoven. Uní, kurva. Tak kuní! Tak budem zase skákat. No, jdu. Už jsem myslel, že mě pustí, vole, co to jako bylo. Mhm. Tak udělali pokusy, jo, tady. Chuj pičo. Skurvený Mengele, jak se jmenuje to Mengele v piči. I'm sorry, I'm so sorry! What are you doing? There's a keyhole.
Blazkowicz, find the key! Klíč, pičo, kde mám, vole, najít klíč, hej. Jo, už ho mám. A co kdyby tu klíč nebyl, co děláte už? Pičo, to všechno dělám já, vole. A on si tu stojí místo, aby mi pomohl. It was so recent. Blazkowicz, sir, you have seen. Co to kurva? Co to je do piči? Už do piče, hej, co to kurva? Co je za ramba do piči? Kurva. Já to nahoře mám zničit, jo? To je ty kundo. Však má dvě hlavy, vole, cítni. Co to kurva bylo toto do piči? Pojď, pičo. Co to kurva? To kurva, a co mu dělat, piču? What are you people doing in there? My people murdered so many times. I lost count. So long since I practiced my English. Oh, it's a dying tongue. You? I've seen you before. Oh, I like you. Such a resilient specimen. With you, I could do great things. I like the eyes. On this one. Don't you forget Totem. I like yours too. Not this one. Somebody broke it already. It's a shame. Blazkowicz, help me make a choice. In your opinion, which one of these two varieties would best support my research? I have inadequate room for samples. Should you decline my appeal, I shall have to put a scalpel to both of them and we'd be here all day. I'll make matters simple. All you need to do is look to the one you would have me dissect. Moment. Ten velitel říkal, že už je se smrtí prostě spokojený, ne? Takže bych jako vybral jeho. Bo ten vlevo, ten je taký, vole, kuřátko.
Nebo jak to mám kurva říct, prostě kuře, co má strach a je mladý. Asi... Go on, Captain, make a choice for me. Ferguse. I would have elected other, but I will defer to your preference, Captain Blazkowicz. So care, Blazko. It's a war. People die. My time's up, so... General, that's it. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death. People maimed and tortured. Thought I'd seen it all. But I've never seen true cruelty. Until now. Count to four. Inhale. Count to four. Exhale. Pičo, co je, vole? Jebe ti. Jo, nejde zabít, jako co to je. Ovladání, co je myš 3, prosím, kurva. Zas pičo, vole. Bo zblízka házení nožem, myš 3, to je co? Nevím, dám si to jako... Chceš to uvolnit? Co je myš 3? Jestli to je kolečko, tak já jsem v prdeli, já nemám kolečko. Já si musím přenastavit, vole, jestli to není nahoru kolečko. Tak, dám si... Ta do klávesnice přijde nějak jiné akci. A jaké, kurva? Dám si to jako... Do píčí... Je tu něco písmenko T? T... Nechcu... T... Jenom T, vole. Dáš si prdel. Mám to jako písmenko T. Já nemám prostě kolečko, ne? Já jsem to vyjebal do piči. Co to kurva bylo? To jsem jako chcípnul, jo? Tej pičo. Help me.
co máme, ne? Kde se bral klíč, ty koko? Wciąż nie znamy jego tożsamości? Przez 9 tygodni nikt go nie szukał? Nikt, panie doktorze, nie. Nie mogę usunąć odwagi. Tylko pogorszy, że nie dostanę. Tak, panie doktorze. W takim razie trafi do zakładu psychiatrycznego. Nic nie możemy zrobić. Mózg jest uszkodzony. Tak. Ma jajecznicę z mózgu. Tak, panie doktorze. Jajecznicę. Obudził się. Co znasz? Zaufaj mi, mamo. Po prostu... Kochani, twoja córka ma tajemniczą moc. Ja twoja córka, ja tam się przy niej wiele nie napracowałam. Tato! Teraz przy oknie, w świetle. Strange sensation. Trapped in my body. I black out. I'm losing time. Sometimes the seasons change in the blink of an eye. And I'm having trouble with my thoughts. They dissipate like a scent on the wind. But it's getting better. Here's what I know. I'm in Poland. A hospital? No. An insane asylum. She's the head nurse. That's her father. Shrink. And her mother. Some type of pharmacist. They run the place, I reckon. Sometimes Christmas. Sometimes birthdays. And sometimes Nazis come. And they leave with patients in shackles. Like it's Death's Head's personal candy store. And the shrink raises hell and all, but in the end he signs. No choice, I suppose. And I've seen all this. Good folks made powerless. I'm alive because of these people. I'm getting better. Because of her. Her name is Anya. She takes good care of me. She takes care of everyone. She holds this place together. We're supposed to be married by now, but hasn't happened.
Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Na, kein Grund, rührselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen. Was hier vorgeht, die haben einen Offizier bei der Befehlsausführung angegriffen. Unser Befehl lautet nicht, die Betreuer zu töten. Was machen wir mit der hier? Keine Ahnung. Bringen Sie es in den Keller. Soll der entscheiden. Komm mal auf. Komm mal auf. Arschlöcher. Anya, where'd they take you? Legs are like jelly. Fingers feel numb. Mother of all headaches. No, já se s váma chci rozloučit u druhého dílu ze hry Wolfenstein a uvidíme se u třetího. Tak čus.